Ahoj Cezar a vítejte u mého dalšího videa, no a dneska to je hashtag úlovky z knihovny. Takže jestli čtete, tak předpokládám, že chodíte i do knihovny, třeba stejně jako já. No a já jsem se rozhodla, že bych vám vždycky tak nějak ukázala, jenom v takovém asi kratším videjku, prostě bych vám ukázala tak nějak, co jsem si půjčila, něco jenom málo, tak nějak bych vám o tom řekla, no a vy byste si potom mohli napsat, jestli byste chtěli na všechny ty knížky nějakou hromadnou recenzi, kde by na každou tu knihu vlastně byla nějaká jenom taková kratší recenze, jaká byla a tak, nebo jestli byste chtěli na nějakou konkrétní knihu nějakou delší recenzi, nebo jestli byste chtěli vůbec nějakou recenzi, prostě tak, takže snad se bude líbit. Jsem teda teďka půjčila tak nějak 4 knížky, no a teď bych vám jenom tak lehce snažila si říct něco o každé z nich. Takže jako první tu mám Cyclone, teďka nevím, jak se to přesně čte. No a měla by to být taková nějak strašidelná prostě knížka. Je to vlastně o partě, předpokládám, teenagerů, který se vlastně vydají na 5 dní do hlubokého lesa, prostě je to pro ně taková výzva strávit tam těch 5 dní a navíc dobrodružství, jelikož se povídá, že prostě kdo do toho lesa vejde, takže už se nikdy zpátky nevrátí. Je to teda varování, ale tak samozřejmě, nikdo ho nebere vážně. No ale potom se vlastně z toho tábora začnou ztrácet členové, oni začnou nacházet různé zkazy v kůře nebo tak. No a vlastně už jim tak nějak dojde, že to neměli brát prostě tak lehce, povídačky, a že se v tomhle co skrývá. A teďka je otázka, jestli je ten les nechá odejít. To jsem vlastně z té anotace. No a vypadá to teda fakt zajímavě, to mám na doporučení taky knihovnice a celkem mě to láká. Doufám, že se teda nebudu moc bát. A vypadá to fakt zajímavě, takže to se těším. Jo, a ještě, že je to od spisovatelky tady je Urzula, ale nevím, jestli to má být Uršula. No prostě Urzula Poznansky. Ano, zase moje luxusní výslovnost. Jako další tady mám knihu taky na doporučení knihovnice, ale nejen, že mi ji doporučila ona, ale já už jsem o ní slyšela několikrát, takže to už jsem si několikrát tak nějak říkala, že bych si ji mohla přečíst a jsou na ní fakt celkem dobré ohlasy, takže mám to doporučený, takže se těším. No a je to Svůdné zlo od Wendy Higginsové. Mělo by to být vlastně o 16-leté dívce Aně, která je taková hodně upjatá, prostě abstinentka, vzorná studentka, takže prostě není moc oblíbená, ale začne vlastně, seznámí se s bubeníkem Kaidanem, no a zjišťuje právě, že takový tajemný příběh o své minulosti, tím, že zjistí, že patří mezi nefily, což jsou potomky padlých andělů, kteří mají pod hrozbou trestu smrti od svých demonických otců nařízeno šířit mezi lidmi 7 smrtelných hříchů. To je celkem pecka, že právě že ona patří mezi nefily, kteří by měli šířit 7 smrtelných hříchů a přitom ona je strašně taková vzorná, prostě je to celkem zajímavý teda. To mám taky z anotace. No a taky je sranda celkem, já už jsem jenom tady takový malý kousíček vlastně nakousla a je celkem sranda, že prostě první odstavec z knížky a prostě první odstavec a hned tam někdo umře. Jako proč ne? A fakt vypadá to dost zajímavě a už jenom z toho prologu, který jsem četla, ten mě celkem zaujal, takže těším se prostě, vypadá to parádně. Jako další tady mám knížku Volání sirény, Pomsta. Je to od české spisovatelky, knížka od Michaely Burdové. No a já už vlastně, tohle je druhý díl, první díl se jmenuje taky Volání sirény, ale je to Pomsta a z ní jsem teda byla fakt nadšená. Není to zase tak tlustá knížka, prostě je to v takovém menším formátu, tuším nějak tak 200-300 stránek, jo, celkem se dá v pohodě. No tu jsem vlastně přečetla na horách, ten první díl, a ten se mi strašně moc líbil, fakt jsem z něho byla nadšená, takže jsem zvědavá na tenhle, akorát se trochu bojím, že i když minulý příběh byl zasazený do středověku a teďka by to měla být teda současnost, a jsem na to jakože celkem zvědavá, no, takže doufám, že mě ten druhý díl nesklame a že se vyrovná tomu prvnímu, protože ten byl fakt pecka. No a je to teda příběh o Larise, nebo ten první byl, o siréně, a která se vlastně snaží zbavit svého pouta k moři.
kdyby někdo nevěděl, co je Sirena, tak to jsou vlastně polobohyně, obdařené velkou mocí vlastně, a oni slouží moři tím, že zabíjí muže, vlastně lákají je na svůj zpěv a takhle. Ale jsou prostě s mořem spoutání, takže tak nějak. A moře jim nařizuje zabíjet. No a tohle by mělo být tady, asi už není hlavní hrdinka, možná jako v minulém díle, tady je hlavní hrdinka Noel a vlastně zemřel jí přítel a ona je přesvědčená, že zatím, prostě že to není jen tak, že zatím stojí nějaké nadpřirozené síly a má takovou teorii, že v jejich městě, že se do jejich města prostě každý léto vrací siréna, ale nikdo jí samozřejmě nevěří, jo, prostě nějaké povídačky, že a tak, až na jednoho, no tak nějak se tam tak rozvíjí a tak. Takže těším se na druhý díl, jsem zvědavá, jak dopadne. No a jako poslední tu mám knížku Anebo údolí neklidu, neboli od mého jednoho z mých fakt dost oblíbených spisovatelů. No a zase se tak dívala, já teda nevím, co to přesně je, ale měla by to být asi nějak, nebo jsou tam různé ukázky básní nějakých dalších jeho, které jsem ještě nečetla, takže na to se moc těším, až si je nějaký přečtu. Takže nějaké nové básničky a měl by tam být jejich rozbor asi trošku nebo tak. Ještě jsem do toho zase tak nenahlížela, prostě hlavně jsou tam ty básničky, takže to se taky moc těším, až od něho poznám nějakou další tvorbu. No a tím bych to tady tak nějak zakončila, to byly knížky, které jsem si půjčila. No a kdybyste na nějakou z těchto knih chtěli nějak vyloženě, prostě, že na tohle... Fail? Teď mi to spadlo. Promiň. Kdybyste na nějakou z těchto knížek chtěli vyloženě recenzi, tak si napište, nebo jestli mám udělat recenze vlastně na všechny, jenom takové vlastně kratší, nebo tak. Takže prostě doufám, že se vám video líbilo. No a děkuji za zhlédnutí, že bych vám tak nějak ukázala, tak nějak. Letadlo. Já jsem blbá. Takže bych, dobře, budu si muset vymyslet úvod. No a já jsem se rozhodla, že bych vám vždycky tak nějak ukázala, jenom v takovém asi kratším videjku, prostě